Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V Chudenicích zahráli dva bardi ze Semaforu. S kytarami vystoupil Josef Fousek a Miroslav Paleček. Koncert se uskutečnil pod otevřeným nebem na nádvoří starého černínského zámku. Hudebníci si mezi sebou rozdělili koncert na dvě poloviny. Tohle to není poprvé, co se s Pepou setkáváme na jevišti. Už máme za sebou několik těchto vystoupení a protože víme o svých slabinách i o svých dobrých obyčejích, tak jsme to zvolili úmyslně takhle, že každý je tady sám za sebe. Já vás vítám na starém černínském zámku v Chudenicích. Dneska se vám představím. Já jsem paní Pouzová, jsem manželka Ludvíka Pouzo, který je zde kastelánem a tento krásný koncert pro vás připravil. Hele lidi, nechte chvilku zmatku na poplátku, já vám zaspívám. Je to baví čím dál tím víc a cením si každého nápadu a cením si i toho, když zahraju novou písničku, protože v podstatě ty zhudebněné básně Jaroslava Seiferta, to je novinka. A žasnu, já jsem si říkal, to budu hrát tak 2-3 a to bude tak moc pro ty lidi. Není to pravda, jo? Na vystoupení hrajou 5, 6, 7 nebo 8 a lidi je vyžadujou, což mě strašně překvapuje. Jo? A mile. Jí mala závrať při pohledu, zpívat však o nich nedovedu. Když ale vidím na obzoru uprostřed kraje nízkou horu, na nebi mráček běloskoucí, přestane srdce chvíli tlouci. Ve druhé části koncertu pódium patřilo Josefu Fouskovi. Do necek mý tělo ulož, dekl zatluč hřebíky, pak tu rakev provizorní, pojď do řeky veliký. Pak tu rakev provizorní, armilo, pojď do řeky veliký. Byla pro mě čest, že můžu hrát s Mirkem Paličkem, protože já Semafor pořád miluji a Mirek Paliček zpívá krásný písně. Je tam dech Semaforu, pan Such je někdo a jemu taky 90, 83 a vidím, že bojuje a žena mi doma říká, nebreč, pojď se pan Suchý, jak pracuje pořád, pořád je plný energie, nesmí se člověk vzdávat. Já myslím, jak říkal Romain Rolland, práci proti smrti. A já jsem si napsal, lepší je zemřít ve vlaku, než na nástupišti. My jsme to nazvali dva bardi ze Semaforu, což je v podstatě už pravda, co si budeme povídat, ale my si z toho nic neděláme. Naopak Pepa třeba dneska tady předvedl vynikající fyzickou kondici. Jo, tomu taky závidím. Já vám ukážu novej cvik. Lidi dávají 5620 korun za to třasadlo, že jo? Víte, jak se to postaví? Tak já jsem si to vymyslel sám. A sice takhle, bez všeho, zadarmo. To dělám do 83. A potom jsem vymyslel, že řekla, abych to neříkal, co tam děláš? A dávajte pozor. Na místě, konkrétně. Běžím na lány. Pro medaily. A žena pa, dali ti, já vám nedali. Tak už si sedni a odpočiň. Věci třeba dřepy dělám, že už. Já bych 20 třeba, že už. Na jedný noze váhu udělám, na muši nežu. Protože se s tím vytahuju. A druhý den pak chodím tak. Pracuju, mám to rád, tu svoji práci a tam, kde se lidi smějou, bavějí, zpívají se písně, tam se nestřílí. Teď jsem si vzpomněl na svou básničku, kterou jsem říkal, chtěl bych stát na pobřeží a dýchat vůni dálek, zbavený depresí, šarvátek a válek. Na prámu za naději, za láskou bych plul a volal celému světu válka je vůl. Tak to jsem napsal před 30 lety.
Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. A co bych tak asi vzkázal divákům televize Film Pro? No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.